Jeden z nejdůležitějších filtrů v těle. Máme čistící orgány a největší práci dělá ledvina. Potom krev je filtrovaná v játrech, tam se sbírají všelijaké tromby a takovéhle věci. Pak máme jako čistící orgán ještě plíce, protože ty plíce tak ty jsou schopny něco vydejchat, vykašlat a tak dále. A poslední je pokožka. Takže jestliže všechny předtím orgány nejsou schopny vyčistit tělo, tak pak se to tlačí přes kůži a to jsou takový ty různé ekzémy, vyrážky lišeje nebo, nevím, třeba akné a takovéhle věci, lupenky. Jo? Ale v podstatě poškození kůže tímhletím znamená, že ledviny nestačily vyloučit odpadní látky z těla. Plus ty ostatní věci. Takže je tam čištění v každém případě, jo. Ale máme tam tvorbu, je tam i hormonální sféra, protože každá ledvina má svoji nadledvinu a tam je tvorba hormonů, čili má opět i tuhletu důležitou činnost, že vyrábí třeba adrenalíny, noradrenalíny a další hormony. Jo. A ledvina, krom čištění a močové cesty, tak to jsou jediný orgány, přes který můžete nastydnout všechny nemoci z nachlazení. A to znamená, že všechny. To už je úplně jedno, jestli jste nastydli na močových měchejš, nebo, já nevím, na plíce průdušky. Jo, to je, i na plících průduškách ty nikdy nenastydnou, ale projevuje se na nich nastydlá ledvina. Jo? Takže třeba nastydlá ledvina je kašel, a zatímco nastydlý močové cesty jsou rýma. Abyste to doma oboje dohromady, tak nastydnul na oboje dohromady. Jo? Tak, vyrábí se tam nějaké ochranné látky, takže tady nemoci, hormony a ochranné a obranné látky. Tam s tím taky souvisejí ty hormony a ten adrenalin a tak dále. Ale obranný schopnost.